poprosil bych další paní Holickou, která teď nevím, jestli bude za Čechy, za Evropu nebo za Skandinávii tady hovořit, ale podstata je, že ve svém trochu světoběžnickém životě vyjadřuje, tady lze sledovat investici ve světě knihoven a to, co uslyšíme, nebudou jenom naše regionální dojmy českých lugů a hájů, ale bude to srovnání přinejmenším na úrovni evropské, možná i azijské. Děkuji. Děkuji, je to slyšet tentokrát. Děkuji, já jsem hrozně ráda tady zase znova jednou za rok. Na Žižkově pocházím hrozně, jsem ráda, děkuji, že jste přišli. A já jsem chtěla začít mluvit švédsky, abych vás trochu vyděsila, ale ne, budu mluvit česky a budete mi snad rozumět. Já připojím k tomu, předcházející kolegyně říkala, nevím, co vy si o tom pomyslíte. Já se připoju, nevím, co si o tom budete myslet, jestli je to možné pro vaše knihovny. Je to spíš návrh, je to, co se teďka děje, o čem se mluví, návratnost investic a jestli to lze sledovat. A hlavně, proč, já bych chtěla se podívat na to, proč. A proč je to? Já bych řekla, že návratnost investic, my tady mluvíme, pan doktor řekl na začátku, finance a knihovna asi nejdou dohromady. No, nejdou, bohužel to je moc o tom, máme míň a míň peněz všude. Vy jste říkal Česko, Švédsko, Slovensko, Evropa. Peníze nemá nikdo. Já jsem byla v létě v Asii, to byste se divili, jak v Asii pořád všichni brečí, že nemají peníze. Takže je to všude stejný, ale zároveň ty investice nějaký potřebuje. Něco do nás musí, česky řečeno, vrazit. Takže dohromady to s tím přece jenom, já bych do toho jenom řekla, že vy jste ve vaší předchozí přednášce řekl, pane doktore, že měření to jsou cifry, to jsou čísla, tam nemají emoce, co dělat. Ve financích mají emoce strašně, co dělat. A obzvlášť od těch, kteří na nich sedí, kteří sedí na našich penězích. A to je ten vnitřní marketing, kde se dá návratnost investic použít. Já tady mám obrázek, kterému vyprávím často historiku, možná, že už to někdo slyšel, ale moc dobře to osvětlí naše vnitřní, naše zřizovatele, naše, kdo sedí na našich penězích. Jaký mají k nám vztah a jak se na nás tváří a hlavně, co o nás vědí. Nevěřili byste, ale všude na světě slyším jednu větu. Já jsem to chtěla mít vlastně jako nápis. Nevědí, co děláme. Slyšeli jste to někdy? Mluvně. Říkáte to někdy? Řekl to někdo z vás? Nevědí, co děláme. Nevědí. Nevědí, máte pravdu, nevědí. Tohle je velice exotický, to je ze sultanátu v Ománu, kde jsem byla před mnoha lety, kde jsem měla prezentaci o periodikách. Mluvila jsem s ředitelem knihovny, byl samozřejmě oblečen podle svého zvyku, v polovičce přerušil jednání, protože potřeboval se odejít pomodlit, takže to všechno bylo trošku jiný, ale mluvili jsme báječně dohromady, báječně jsme si rozuměli, všechno fungovalo. A potom řekl, pojď se mnou, půjdeme za našimi zřizovateli, za tím šéfem finančního odboru a za rektorem univerzity a tak. Tak jsme tam přišli, oni seděli každý na jedné straně a teď to přijde, pánové se bavili, napřed se ptali mě trošičku, pak se bavili mezi sebou, všechno anglicky. A tak mě říká, teď potřebujeme další 4 miliony na nákup nových elektronických zdrojů na příští rok. A na to tadyhle ty finančníci, ty, co na tom sedí, říkali, no tak to teda ne.
protože my nemáme peníze, používejte ty starý. Vždyť to nepotřebujete kupovat periodika každý rok. Není potřeba. Použijte ty starý. A na to knihovníci, no to nepřichází tu kde, pak to je. A teď se dohadovali a bylo to, ta debata, strašně se zvedali hlasy všichni, protože oni v arabských zemích mluví trochu jako víc na hlas. A nakonec se pánové tak rozvážili, teď vám jenom řeknu, že k tomuhle obleku, k tomu slavnostnímu, to tady není vidět, ale patří i zakřivený stříbrný šavle, ty měli. A pánové nakonec přešli na arabštinu, pokřičeli na sebe, šavle se blejskali, bylo to úplně. No ale nakonec se dohodli a říkali, thank you, Mrs. Zelinsky, thank you, we will take care of it. Skončilo to výborně, ale co tahle historika ukazuje, je, že to je strašně exotické. Ale podívejte, zamyslete se nad vašimi zřizovateli. Kdybyste takhle seděli u takového stolu, jestli oni by opravdu věděli, co děláte a na co ty peníze potřebujete příští rok a co je důležité. A tam si myslím, že je to úplně stejné. Takže ve vnitřním marketingu potřebujeme používat slova, kterým rozumějí, používat kalkulace, kterým rozumějí a vůbec se snažit jim rozumět. Protože marketing je spíš filozofie než věda. Tak tam nejsou žádná přesná čísla, můžeme si troufnout s tím dělat, co chceme a přizpůsobit si všecko k nám a používat z toho, co potřebujeme. Marketingu tohle je symbol odvahy. Potřebujeme odvahu. Používat návratnost investic v knihovně, počítat to, zkoušet s tím pracovat, k tomu potřebujeme mnoho odvahy. Tak co to je? Podíváme se na to. Metoda, která měří poměr vydělaných peněz, penězům investovaným. Co z toho mám já? Udává se v procentech. A tohle je cílem metody v knihovnách, jak to vidím já. Tohle je cíl. To nezní špatně, teďka jde o to, jestli to opravdu jde. Když řeknete, že chcete maximalizovat, teď nevím přesně, jestli je to správný slovo česky, maximalizovat, to se jim strašně líbí, našim zřizovatelům. To je přesně to slova, které mají rádi. Takže když začnete s nějakýma slovama, které mají rádi, tak máte větší šanci, že vás budou poslouchat. Takže maximalizovat užitečnost jednotlivých výdajů zní báječně. A teďka tady mám takovou dámu, která sedí u počítače a my bychom všichni hrozně chtěli, aby tohle všechno už bylo vypočítané, spočítané, abychom jenom zmačkli jedno magické tlačítko a všechno už by se takhle čups a už by to šlo všechno. Tak vám jenom řeknu, to magické tlačítko není ten knoflík a nikdy nebude. Takže na to nečekejte. Jako obvykle tu práci, takovou tu pravou práci, to udělat, to je zase jenom na nás. A my samozřejmě nemáme čas a tohle je ale zároveň hrozně důležité. Musíme najít, kdo to je. A to je hrozně těžké, kdo to vlastně je. Někdy je to velice jasně, víme přesně, to je tenhle člověk, ale zrovna v pauze jsem mluvila s jednou kolegyní, žádná jména, a ta mi řekla, že mezi ní a tím rozhodujícím činitelem je 11 lidí různých, na různých pozicích. To je dost děsný, ale taky to tak může být, to je, myslím, hodně špatný, ale může to tak být. Přesto všechno se nesmíme dát zdeptat a začít. A snažit se mluvit jejich jazykem. Tohle asi všichni znáte.
To je starý citát Kennedyho, neptej se, co tvoje země může udělat pro tebe, ale zeptej se, co můžeš udělat ty pro tvoji zemi. Já bych to obrátila a řekla bych, neptejte se, co může vaše univerzita, vaše obec, město, podnik udělat pro vás, ale co vy pro ně, pro ty zřizovatele, pro ty, co tam sedí, čistě pro ty osoby, co můžete udělat pro ně, co vlastně oni chtějí, co od vás chtějí. Já vím, že je to všude možně napsané, ale to není vždycky přesně to, co oni chtějí. Ptát se je hrozně důležité. A tohle je, co v tom je pro mě. Co z toho já budu mít? Samozřejmě já, můj podnik, moje univerzita, ale většinou tam sedí nějaký člověk, co já, jakou prestiž, co z toho budu mít. Tak to je jazyk jako return on investment. A celý bych řekla, že to pomůže, když člověk takhle začne přemýšlet, dívat se na to očima zřizovatelů, na celou naší činnost, všechno, co děláme, očima zřizovatelů. My se vždycky díváme očima uživatelů, na to jsme báječní, to opravdu děláme. Takový to, jak to bývalo dřív, že se knihovníci dívali jen svými očima, to už nemáme. Teď se díváme uživatelů jsme strašně hodně, děláme všechno, my se můžeme rozkrájet, jsme do večera v knihovnách a podobně, což je správný, samozřejmě uživatelé jsou hrozně důležitý, ale očima zřizovatelů je taky hrozně důležitý. A vůbec není jistý, že naše zřizovatelé mají stejné priority a stejný názor jako naši uživatelé. Tahle věc s našimi zřizovateli, dívat se na to jejich očima i jejich očima, je hrozně důležitá pro všechny zaměstnance, nejenom pro ředitele knihovny, pro všechny zaměstnance. A i na tomhle vnitřním marketingu se nějakým způsobem mají podílet všichni zaměstnanci. Já tady mám takový trochu revoluční citát, ale já jsem přesvědčená, že je potřeba, aby všichni v knihovně tohle měli na zřeteli. Je to hrozně důležité. Proč jsem napsala tady Word? Když píšete něco, cokoliv, píšete ve Word, všichni ve Wordu, kdo píše v Excelu? Já. Proč? Excel, to víte všichni, tam toho nemůžete psát moc. A nikdo nemá čas. Vy píšete určitě báječně, určitě máte báječný jazyk. Určitě píšete strašně dobré věci, zajímavé, spousty výborných čísel. Má to maličkou, nepatrnou nevýhodu. Nikdo to nečte. Z těch zřizovatelů. Protože na to nemají čas. Proto říkám, tohle je samozřejmě obrazně, já to nemyslím, abyste od zečka začali. Ale já to myslím obrazně, ale hrozně to pomůže, když píšete v Excelu. Já jsem měla jednoho mladého kolegu a ten říkal, že píše i básně v Excelu. Ale Excel je hrozně dobrá pomůcka, protože pak nemůžete psát moc dlouhý věty a ono to jde výborně, protože my to tolik chceme říct, tolik toho víme, my jsme samozřejmě hrozně chytrý, tolik toho víme, ale jako kdo to stihne číst, na tom nemyslím. A tam vám ten Excel trošičku pomůže. To je jen takový nápad. Na počítání návratnost investic budeme potřebovat určité formuláře, možná nějaké cestovní náklady, kompilace těch formulářů, interview, nákup možná nějakých nových strojů, takže pracovat s return on investment, s návratností investic, říká se tomu ROI, dokonce jedna moje kolegyně ve Švédsku říká ROA, francouzsky, elegantně. ROA.
ale return on investment. To všechno je k tomu potřeba. A taky to něco stojí. Já jsem tady jenom vyzvedla nějaký, abyste si nemysleli, že tohle všechno je zadarmo. Já vás takhle napřed straším, ale pak vám řeknu, jak to bude. Že to jde. Takže nějaký peníze jsou do toho. Samozřejmě. Tak, teď se podíváme, jak se to počítá. Co to vlastně je na formulku. A výsledek se udává v procent. A já jsem tady udělala příklad. Určitě tomu rozumíte daleko líp předtím, ale já jsem vám tady ukázala jeden, který jsem si vlastně udělala pro sebe, protože jsem tomu pořád nemohla rozumět, pořád jsem nechápala, jak to ty ekonomové počítají a nemohla jsem se k tomu vůbec dostat. Takže je to investice a hodnota. A o to jde, jakou hodnotu mají naše sbírky, naše služby, jakou hodnotu a jak to můžeme počítat. Od toho odečteme investici, to je ta formule, od toho odečteme a dělíme to. Dělíme to investicí. To je formule. Takže uvidíte, že za každou investovanou korunu kolik dostanete. V tomhle případě 9 korun. A teďka se podíváme na to, co měřit. Tohle jsou jenom příklady a nápady. Dají se měřit takzvané tvrdé hodnoty, to je přímo kolik, že se to převede do peněz, anebo měkké hodnoty. Já vám teď ukážu několik příkladů. Tohle jsou měkké hodnoty, které nám také můžou pomoci, jak bychom mohli dál pokračovat. A tohle je formulka zase pro veřejné knihovny, kterou mají na webu určité knihovny v Americe, kde si uživatel může sám dosadit, kolikrát si vypůjčí knihu, kolik časopisů za měsíc, to se znásobí a jim přímo vyjde, že za každý jejich investovaný dolar, protože platili na daní, dostanou z knihovny tolik a tolik. Dobrý je na tom to, že to vždycky musí být pozitivní, protože nikdo tohle nejde vyplnit, nikdo do knihovny nepoužije. Takže to je taky jedna možnost, to je normální kalkulace. A tady jsem ještě vzala jedné další hodnoty, které se dají počítat. Tohle je také z veřejných knihoven, které se taky dají použít. A je to také návratnost investic. Tady mám na to řešení. Něco takového udělejte. Bylo jednoduché. Teď přijde tohle. Opakovat, opakovat, opakovat. Pořád a pořád. Když na něco přijdete, tak to opakujte a opakujte. Čeština má nádherný výraz. Když už nám to leze krkem, to, co říkáme, tak teprve okolí pochopí, co vlastně říkáme. Takže opakovat a opakovat. A k tomu bych vám dala tady moje prameny. A zároveň doufám, že vám to trošku pomůže a že to uvidíte očima svým seřizovatelů. A nakonec děkuji za pozornost. Já se domnívám, že je to skvělé. Ano. Výborné, aspoň za ten čas. A já, když jsem slyšel to heslo na závěr, udělejte to, tak já mám takové heslo, pokud jde o publikování, jako přemýšlet, co bude
ale potom tam přijde obrovský just do it, udělej to. A to opakovat, to není to leninské, nýbrž je to, že když se napíše poprvé text, tak je zapotřebí ho přečíst a opět přečíst a opět přečíst. Čili toto jsou obecné principy úspěšného počítání. Já jsem si vzpomněl ten vnitřní marketing, ale pak jsem si uvědomil, když ti zřizovatelé náhodou nejsou zasloužilí politici, ale jsou to mladí absolventi vysokých škol, kteří strávili třeba 2-3 roky v zahraničí. Tak oni tam viděli knihovny a tam viděli, jak to funguje. A když potom k ním přijde knihovník, oni se na něj nedívají jako na darmožrouta, který opět po nich chce peníze, ale vidí v tom knihovníka z toho zahraničí, který jim poskytoval výborné služby a vidí českého knihovníka, že on ty služby bude také poskytovat. Čili je zapotřebí věřit, že až se ti dosavadní zřizovatelé a vedoucí trošičku obeznámí s tím, jak se to dělá jinde moderně, že ta práce nebude tak zcela beznadějná. Já jsem ty kalkulace nepochopil. Vím, že když Dunlop vložil dolar, tak se mu vracel ve $100 hodnotě z toho kaučuku a z těch nylonek a tak dále. Čili v průmyslu to je zcela běžné a mám dojem, že to hodně je cítit praxi, když si představíte, jednu korunu jsem vložil, takhle jich mám 9, je to dobrý tohle. Prosím, jsou-li nějaké otázky? Ano, paní doktorka Římanová. Já jsem se chtěla zeptat, jak jestli v těch zdrojích, které uvádíte, jestli jsou metodiky, jak právě dát ty konstanty toho času a to, co nám chybí. Jako já teď si nedovedu představit, jak, protože jsme veřejná knihovna, ne institucionální, jak spočítám, kolik třeba času šetřím, protože ty služby jsou v těch veřejných knihovnách trošku víc naslepo než třeba v akademické instituci. Takže jestli tam někde, když si to všechno přečtu, tak najdu doporučení, jak hledat vlastně ty ukazatele, kterými to budu poměřovat. Ve veřejných knihovnách to byla, kde si to lidé sami můžou, obyvatelé obce nebo města můžou sami si to dát, to byla normální kalkulace. A tam bylo jedna kniha a k tomu je celonárodní, kolik stojí jedna kniha. Další byl časopis, kolik stojí předplatný na časopis a tam se to nakliká a ono to přijde, kolik přímo peněz to bylo. To je jedna z variant, ale je jich samozřejmě víc, ale já jsem přesvědčená, že vy přijdete přesně na ty vaše, které by pasovaly vašim knihovnám. Ale jestli si myslíte někdo, že tohle je úplně hotový a že najdete přesně, jak se to má dělat, tak nic takového ještě není. Ale na to přijdete. Všichni dohromady na to určitě přijde. Ale takhle by se dalo trošičku okopírovat. Něco se dá samozřejmě. Ještě má někdo dotaz? Já bych se jenom zmínil bokem k tomu ománskému knihovníku. Já jsem čekal, trošičku si říkal, že bude Safri. Říkal jsem si, tohle ta Saudská Arábie, já jsem onehdy zjistil, že ten saudský král, který je jinak kručastý, takže on nyní několik miliard dolarů věnoval na zřizování technických parků a vysílání vysokoškoláků do zahraničí. Já jsem pak objevil úřady amerických univerzit kolonů postgraduálové ze Saudské Arábie. Čili já myslím, že někde ty poměry díky tomu, že jim tam z té země teče něco jiného než sovětskými vojsky kontaminovaná voda, má to přece nějakou výhodu. A že ty reakce budou trochu jiné než u nás. Ale je to fakt, že ona i paní Rockefellerová šetří. Takže s tím šetřením
je to všude stejné.